Ahojky, já vás zdravím u dnešního videa a dneska jsem si pro vás připravila videjko týkající se samozřejmě kosmetiky a bude to tentokrát video zaměřený na jednotlivý značky. Já jsem se rozhodla, že by se mi líbilo udělat takovouhle sérii videí, kdy vždycky se zaměřím na nějakou značku kosmetickou, kterou používám, hlavně co se týče dekorativky. A já jsem se rozhodla, že bych vám právě vždycky natočila každý týden video týkající se jedné kosmetické značky, od který mám nějaký velký oblíbence, něco, co je pro mě jakoby top od týdenní značky a že bych vám o nich řekla trochu víc. Dneska je to teda takový jako první díl, co se týče této série, já to nazvu asi moje jako top a zaměřím se dneska na značku Essence. Vy víte a docela si kvitujete to, že já dost používám drogerkové věci, drogerkovou kosmetiku, protože si myslím, že v té drogerce dneska už je spoustu věcí, které jsou prostě super a chce to jenom opravdu hledat a zkoušet ty věci a přijít na to, co je jakoby nej od té dané značky. Samozřejmě ne všecko je úplně 100% povedený, to vám samozřejmě řeknu i dneska u Essence, ale mám pocit a vím sama, mám to zkoušený a zkouším to, že některé ty věci jsou opravdu fajn a parádní a já je vlastně používám dennodenně. Nebudu to zbytečně prodlužovat, jak už jsem řekla, dneska Essence a jdeme na to. Jako první věc, kterou vám musím ukázat a bez toho bych to nebyla rozhodně já, je tenhle ten make-up. Vy, co mě sledujete už nějakou dobu, tak docela dost dlouho už sledujete i tenhle ten make-up, který je se mnou prostě bok po boku. Je to teda Soft Touch Mousse Made. Je to tenhle ten pěnový make-up, který já už mám teda teď tady vybraný, ale mám další do zásoby doma, a kdy mám teda odstín 01. Nikdy bych neřekla, že budu tak na větev z nějakého takového pěnového make-upu, jako je tenhle. A musím říct, že opravdu z něj na větev jsem, protože, jak už víte, já už mám XT balení. Pro mě je ten make-up prostě úplně skvělej. Věc, na kterou se mě často ptáte, je to, čím ten make-up zapracovávám. Mám na něj takovejhle plochej štětec. Úplně skvělej. Ťupnu do toho a vždycky rozdírám vlastně po obličeji. Mohli jste to vidět i v tutoriálech mých. Takže opravdu, co se týče tohle make-upu, tak tady na to zbožňuju prostě tenhle ten štětec. Tenhle ten make-up rozhodně bych nedoporučovala pro suchou pleť. Jednoduchý důvod proč. Ten make-up má totiž tendenci jakoby zdůrazňovat ty suchý místa na pokožce nebo nějaký nedokonalosti, takovýhle suchý, který a na té pleti jsou. Takže mě se taky občas stane, když mám nějaké jako suší pleť nebo nějaký suchý místo prostě na obličeji se nějak něco se stane na té pleti, tak ten make-up má opravdu tendenci to jako zvýraznit. A ne, že by to jakoby skryl. Takže rozhodně ten make-up doporučuju spíš mastnější pleti, normální pleti, ale rozhodně ne sušinkám, protože budete z něj nešťastní v tu chvíli. Jinak já ho zbožňuju, stačí ho málo, krásně se zapracuje a nemám k němu co dodat víc. Další věc, kterou jsem si dost oblíbila a která je vlastně takovou kopií a klasický kamufláže od Catrice, je tenhleta kamufláž od Essence, vypadá teda takhle, určitě jste v drogerce tuhle tu kamufláž, tenhle ten korektor viděli. Já mám odstín 10 nude a je to klasický korektor, který má tenhle ten aplikátor. Musím říct, že já jsem si na něj navykla prostě z ničeho nic, protože jsem slyšela na něj taky docela chvály a samozřejmě jsem ho potřebovala nutně vyzkoušet. A zatímco vždycky byl strašný problém sehnat klasickou kamufláž od Catrice v nějakým tom mým odstínu, tak s Essence prostě jako problém není. Plus velice hezky kreje, nezalejzá mě do vrásek, takže já jsem se na něj maximálně zvykla. A zatímco teďka teda používám ještě ten od Makeup Revolution, tak tenhle ten od Essence používám hrozně už dlouho taky a nedám na něj dopustit. Takže pokud nejste schopný sehnat si váš odstín u Catrice, tak si myslím, že je i fajn zkoušet tenhle ten od Essence, protože si myslím, že ty vlastnosti jsou tam hodně podobné. Co se týče jako klasických pudrů, tak já si myslím, že od Essence jsem zkusila už i víc věcí, ale co se týče nějakého pudru, který bych měla jako vyšvihnout nebo vyzdvihnout od této značky, tak si myslím, že to je rozhodně tenhle ten kompaktní, bílej nebo jakoby
neviditelný pudr. Je to teda All About Matte fixační pudr. Já už ho mám docela v tragickém stavu, ale rozhodla jsem se, že se vám to stejně ukážu. Já jsem si tady na tyhle ty bílý neviditelný pudry dost zvykla. Vy víte, že já i používám hodně teďka od toho Rimmelu, plus jsem si teďka kupovala i od Catrice. A tohle to byl asi jako první fixační nebo tenhle ten jako kompaktní pudr, který jsem měla. A musím říct, že je úplně jako výborný, hodně lidí ho srovnává s tím od NYXu, takže si myslím, že na tom rozhodně něco bude. A pokud chcete vyzkoušet nějaký takovejhle pudr, nejste na to zvyklí, kupujete si klasický barevný, tak si myslím, že je super si koupit ten od Essence, protože za prvý vás to finančně nezrujnuje. Já si myslím, že stojí něco kolem stovky, jestli se nepletu, přes stovku maximálně, protože ty ceny od Essence takhle jako pohybujou. A za mě je to fajnový prostě matující pudr, který rozhodně chce vyzkoušet. Jako další tady mám tvářenky a rozhodně tady nesmí chybět tvářenka, kterou já vlastně používám neskutečně často a mám už, myslím, druhý, třetí balení. Je to tato, kterou jste mohli ode mě už vidět. Matte Touch Blush 20 Bare Me Up. Mně se ten odstín neskutečně líbí a je prostě podle mě nositelný pro kohokoliv. Je to taková ta zastřená růžovo-hnědo barva, která opravdu lichotí té tváři. Nemusíte se bát, že byste to nějak jako přepálili, protože ta tvářenka je udělaná tak, že stačí trochu, je i hezky pigmentovaná, nemusíte to nějak rejt, nepráší. Takže za mě opravdu tohleto je moc hezká tvářenka, k který se moc ráda vracím. A když už se blížíme k tomu létu, tak jsem vybrala ještě i tuhle tvářenku, která podle mě teda byla v nějaký limitce. Ale je to tenhle ten nádherný design prostě, kdy teda se jmenuje My Heart is Beating Like a Jungle Drum. A co se týče toho vnitřku, tak ona je takhle ombré dělaná, že to jde od takový broskový až po růžovou a krásně voní. Takže opravdu tohleto je taky taková tvářenka, která je podle mě na ty jarní letní dny a další jako super věc. Takže podle mě i tyhle ty tvářenky, hlavně tato, jsou naprosto skvělý a pokud chcete nějakou vyzkoušet, tak si myslím, že od Essence to není špatná volba. Další věc, kterou jsem tady zařadila, je tato krabička. Jsou to teda papírky proti masnotě All About Matte. Já jsem je tenkrát chtěla jen tak vyzkoušet, co se týče ceny, tak taky nestojí nic moc extra. A je jich tam teda 50 kusů a je to takováhle krabička, která se vysouvá a vykoukne tam vlastně na vás takovejhle papírek. Já ho jeden vyndám. A tohle je výhoda, pokud se nechcete jako přepudrovávat a patlat na sebe další vrstvy a máte opravdu problém s tím, že se vám třeba hodně mastí ta T-zóna a podobně, tak tyhle ty papírky jsou úplně geniální, protože je to takový ten papírek, který je napuštěný nebo má takovou tu vrstvu, jako by kdybyste tam měli pudřík. A je právě skvělý, že vy si vlastně přikládáte ten papírek prostě po obličeji a vlastně sundáváte tu mastnotu a zároveň i jako matujete tu pleť, ale není to tak, že byste si dávali nějakou extra další velkou vrstvu. Takže si myslím, že tohle je úplně skvělý, takže vy si uděláte ten obličej, vyhodíte a je to. Takže máte jenom takovouhle třeba krabičku v kabelce, nemusíte tahat pudr, třeba štětec a podobně, pokud nemáte rádi taky ty labutěnky a nevím co všecko. A tohle je fakt parádní. Vím, že i jiný značky mají tyhle ty různý jako papírky a stojí třeba 5x, 7x, 10x víc. Nechápu proč, když tohleto od Essence funguje podle mě úplně stejně a velice dobře. Pokud bych měla najít nějaký rozjasňovač, který od Essence mám ráda a vracím se k němu a používala jsem ho dost, tak to bude určitě tenhle ten, který byl vlastně někdy před Vánoci, ale už je to snad rok zpátky, který měl vlastně ten relief těch hvězdiček, jmenuje se I Love My Golden Pumps 01 a bylo to z té kolekce Mary Cherry. Je to moc hezký zlatý rozjasňovač, který vypadá velice pěkně a dělá moc hezký efekt. Vidíte, že to je i vidět takhle na té kameře, že opravdu krásně zlatavě se leskne. Takže musím říct, že tohle je opravdu jako moc pěkný rozjasňovač, který je prostě z drogerky. A další, který jsem tady prostě dala a je dost rozebíraný, je tenhle ten vlastně jakoby poslední, to Glow Like a Mermaid. Má naprosto nádherný ten relief,
jakoby těch šupentý mořský pany. A já už jsem o něm mluvila i teďka v oblíbencích, že prostě mně se líbí, protože když smícháte prostě dohromady všechny ty šupiny, tak vám taky tady vznikne velice hezký prostě rozjasňováč, který prostě funguje moc pěkně a dá se s ním jako vykouzlit hezký prostě hezký rozjasnění, hezký lesk prostě na té tváři. Takže další věc, pokud prostě nemáte přístup k nějakým jiným věcem, chcete nějaký rozjasňovat z drogérky, tak si myslím, že tenhle ten je úplně skvělý a pokud máte doma tenhle, tak máte vyhráno. Přesunula bych se pomalu na oči a než začnu s očima, tak rozhodně to chce i nějaký obočí. A vy víte, že já mám ráda takový ty klasický jenom řasenky, který prostě nabarví to obočí. Já jsem teďka i barvená, vlasy mám barvený, takže jsem si zase přejela tou barvou i obočí, takže mám zase teďka i tmavý obočí. A tím, že teďka od toho obočí i pečuju tím olejem a podobně. A věřím tomu, že to má na to nějaký účinek, protože takhle pěkný obočí já jsem už hodně dlouho neměla. Takže mě teďka stačí opravdu jenom trošičku, takže já jen to jenom lehce přečísnu a je jako hotovo. Dřív se s tím musela jako vykreslat, bůh ví jak, a teďka vůbec není potřeba, což mám samozřejmě radost. Ale když už mám vybrat něco, co na obočí miluju od Essence, tak je to tady tohleto Make Me Brow. Je to prostě tady ta řasenka a mám pocit, že nemusíte si kupovat žádný Gimme Brow od Benefitu za litr nebo kolik ta šílenost stojí. Stačí takováhle řasenka, která snad stojí, já nevím, jestli 112, 115 korun, něco přes stovku. A vydrží to hodně dlouho, mě to teda vydrží dost dlouho. A já mám odstín tady týhletý, tohle dvojka Brownie Brows, oni mají snad 2 nebo 3 odstíny tělen těch řasenčiček. Takže rozhodně, pokud chcete něco takového, tak na to mrkněte. A pak, až budu dělat i Trended Up, tak budu mluvit o Trended Up tady tý řasence, protože tu taky zbožňuju. Ale jsme u Essence, takže rozhodně tato za mě vede. Co se týče řasenek, tak se přiznám, já tady žádného extra velkého favorita nemám, ale pokud bych měla mluvit o nějaký řasence, kterou jsem používala hodně, hodně, hodně dlouho a spoustě lidem jsem ji doporučovala, tak je to taká ta tlustá, úplně stejně vypadající černá řasenka. I Love Big. Černá řasenka, která má podle mě i stejný kartáček, jako je tato u té modrý. Ale tu jsem teda používala hodně dlouho a hodně ráda. Přiznám se, že jsem ji už teďka strašně dlouho nezkoušela po tom, co jsem si oblíbila určitý typ řasenek. Ale pokud byste něco takového chtěli zkusit a nevadí vám velký kartáčky u řasenek, tak se na ní mrkněte. Prostě černá řasenka s růžovým nápisem I Love Big. Ta je skvělá. No ale já tady mám tuhle tu modrou a to je voděodolná řasenka. A tato řasenka je naprosto skvělá. Pokud jdete někam k moři, potřebujete se válet u vody, cachtat se a podobně. Tahle ta řasenka to prostě vydrží. Já jsem to zkoušela i pod sprchou schválně, aby člověk fakt jako věděl, jestli to dá. A tahle ta řasenka to prostě dá. Takže rozhodně skvělá voděodolná řasenka, to je to z Get Big Lashes a parádní. Takže rozhodně, pokud potřebujete nějakou řasenku do vody, drogerce si ženete tuhletu od Essence. Tak, když už jsem u očí, tak tady mám dvě tyhle ty jumbo tušky, které jste ode mě rozhodně už mohli vidět. Jedna už je teda tragická, protože tu používám jako echt, ale ta druhá, to je ta hnědá a jmenuje se ta tuška 2-in-1 Eyeshadow and Liner Waterproof. Nedokážu si představit teda liner, ale co se týče fungování těch tužek, tak jsou fakt skvělý. Tohle to je odstín Peach Perfect a ta růžová She's Got The Maui. A tu růžovou já neskutečně ráda používám, hlavně na vnitřní koutek, protože se opravdu nádherně leskne, jak můžete vidět. A taky chudák podle toho vypadá, protože ji opravdu používám pravidelně. A ta hnědá je taky moc hezká. Jsou takovýhle jako metalický, velice dobře držej. Takže za mě tohleto jsou fakt takový pěkný tušky na zvelebení toho oka. A podle mě právě třeba i k vodě nebo k něčemu, když si dáte třeba jenom ten vnitřní koutek, nebo třeba jenom spodní linku tu hnědou, tak to vypadá moc hezky. Takže tohle ty jsou taky za mě dobrý. Pokud jste blázni do líčení a rádi se nějakým způsobem i zpestříte a nějakým způsobem oční make-up, nějakou linkou a podobně a nechcete jenom černou, tak si myslím, že je i super kouknout na bílou. A já jsem prvně měla od NYXu bílou linku, ale byla to taková ta linka klasická, že ji namočíte, máte tam ten štěteček, ale přece jenom já mám radši, ať už jsou to linky jakýkoliv, fixovou podobu.
A jednou jsem si právě kupovala tady tuhletu bílou eyeliner pen právě od Essence, když jsem prostě říkala, že ji zkusím, jaká bude. A třeba i co se týče nějakého halloweenského líčení, tak já jsem tenkrát měla udělaného nějakého toho klauna, takže jsem si tím taky pomáhala. A musím říct, že na to, že to je prostě jenom tuška prostě od Essence, tak je krásně bílá, opravdu nádherně kreslí a dá se s ní dodělat prostě nějaký look, ať už to bude něco letního nebo právě něco kvůli Halloweenu. Takže si myslím, že pokud nemáte možnost si objednat od Nyxu nebo koupit si od Nyxu, nejste z Prahy, tak si myslím, že i tato bílá od Essence je superová, takže pokud něco takového potřebujete, tak na ní mrkněte. Další věc, kterou na oči rozhodně musím zmínit, jinak bych byla úplně blázen, tak jsou tyhle ty tušky na oči. Hlavně teda ty černý, jsou to ty tušky, které se jmenují Long Lasting Eye Pencil. A abych vám ukázala, tohle to jsou fakt nádherné tušky na oči, které výborně držejí. Ta černá, to je klasika. Mám tady pak i stříbrnou, která se fakt nádherně leskne. A tyrkysovou a zelenou, což jsou tyhle ty, který mají v sobě i takový třpitečky, úplně jemňonký. A fakt ty tušky jsou úplně výborný, suprově držej i ve vnitřním, prostě ve vnitřní lince. Mám to vyzkoušený, používám je neskutečně ráda, to jsou tušky, které já si kupuju pravidelně, protože si myslím, že opravdu jsou dobrý. A mají i různý barvy na vyzkoušení, já jsem jasná i fialovou jeden čas, takže za mě ty tušky jsou fakt skvělý, výborně držej a jestli stojí 50 korun jedna, paráda. Další věc, kterou rozhodně musím zmínit a kterou hodně youtuberek a blogerek opěvuje, jsou tušky Narty. Jsou to taky long lasting lip liner. Já tady mám 5 jelen těch odstínů, jak můžete vidět, všechny se vám je takhle pěkně nasvočovala. A k ním není co dodat, stejně jako těm tuškám na oči. Výborně držej, jsou to krásný odstíny, a jestli se nepletu, tak oni tam mají ještě další jako typy těch odstínů. A hlavně já jsem některým psala, že já jsem schopná si prostě tu tušku dát i jako celkově Narty, abych to měla jako rtěnku, protože ty odstíny jsou fakt moc hezký. Ať už to bude nějaká ta hnědá, růžovonka, rudá nebo dofialová. Ale výborně taky držej, což je úplně neuvěřitelný, protože opravdu na těch rtech to drží, i když to dáte přes celý ty rty. A je to příjemný, není to nějaký, že by vás to vysušovalo a podobně. Takže opravdu komfortní věc. A ty tušky taky stojí nějakých 45-50 korun. A jsou prostě výborný, takže to jsou fakt jediný tušky na rty, které já tady mám. Tak a věc, kterou taky ještě musím zmínit, jsou určitě nějaký rtěnky. Já tady mám takovou tuhletu matnou řadu matte, některý jsou matte, některý matte a podobně. Ale zase jsou to krásný matný rtěnky, které jsou perfektně pigmentovaný. Já se přiznám, že od Essence nemám žádný takový ty jako lesklý, ale vždycky jsem si spíš kupovala tyhle ty matné verze, protože se mi to líbí prostě víc. Vidíte, že tam mám i tu šílenou uzelenou, kterou jsem taky už měla na videu a budu mít. Takže opravdu jsou to nádherný odstíny a mně se strašně líbí i ta červená, ta je prostě nádherná. To je tady ta klasická černá verze, to černý balení Adorable Matte, fakt krásná rudá, kterou velice ráda taky nosím. A plus další tyhle ty růžový, fialový odstíny, který mě se taky hodně zamlouvají. Takže opravdu tyhle ty matné rtěnky za mě taky rozhodně jo. Tak a poslední ještě rtěnku, kterou jsem tady vylovila, protože jsem se na ní vzpomněla. Tak je taky ta rtěnka, ale tekutá matná rtěnka. A je to taky z té kolekce Matte Lip Gloss Long Lasting. A je to teda odstín 03 Girl of Today. Mně se ten odstín neskutečně líbí. Je to takový mix růžovo-fialový, ale trochu jako takový ten nude odstín rádoby a je to teda tato barvička a musím říct, že tato barva a tenhle ten typ mi zaprvé sedí barevně a hlavně mě teda i sedí dobře, co se týče rtu. Docela pěkně drží na to, že to je prostě jako drogerková matná rtěnka. A nestojí moc, jestli stojí nějakých 60-70 korun. Já si teďka přesně s těma cenama nejsem jako jistá. Je to velice příjemný na rtech, není to taková ta matná rtěnka, která vám ty rty úplně jako vysuší. Ale za mě je to fakt jako příjemná věc a ten odstín se mi teda moc líbí. Já nevím, jestli úplně na té kameře budete vidět, že to jako nechytne tu barvu, ale je to fakt pěkný odstín a za mě
pěkná verze. Měla jsem i lesk, tady z této kolekce, kdy ty lesky vypadají, nebo ty rtěnky vypadají úplně stejně. A taky nebyl špatný, ale já moc lesková nejsem, já jsem spíš na ty rtěnky. Tak, to už jsou všechny produkty, které jsou pro mě označky Essence úplně top. Možná někoho může uklidnit to, že všechny ty věci jsem si koupila sama. Nic z toho není nějak mě darovaný označky Essence, takže opravdu kupovala jsem si to sama, zkouším to z vlastní dobrý vůle a respektive já už to neskouším. Já ty věci tady mám už takovou dobu, že je mám prostě vyzkoušený a vím, proč zrovna a tyhle věci jsem vám v tomhle videu ukazovala, protože jsou pro mě prostě dobrý a svým způsobem většinu z nich používám skoro dennodenně, protože make-up a třeba tvářenku na obočí, některé ty tušky na rty a podobně, tak opravdu je mám dennodenně v ruce, protože se s nima líčím, takže možná to vás trochu může uklidnit, pokud jste ještě trošku jako spekulující nad tím, jestli Essence jo nebo ne. Samozřejmě jsou některé věci, které od Essence absolutně ne, a to jsou třeba jako paletky a stíny. Já musím říct, že ty stíny prostě Essence moc nezvládá, většinou jsou málo pigmentovaný, hodně prášivý nebo suchý a není to prostě ono, takže tady týhletý sekci já se docela vyhýbám. Ale ty ostatní věci jsou naprosto skvělý. A věc, na kterou bych ještě málem zapomněla, jsou rozhodně laky na nechty, protože Essence má i skvělý laky na nechty, který tady taky mám, ale to už vám nebudu ukazovat, protože to vám jenom také zmíním, že jsem si na ně teďka vzpomněla, protože rozhodně Essence má dobrý laky i cenově úplně super a krásný barvy. Určitě se mrkněte, pokud budete u toho stojanu, tak mi to mají opravdu fakt jako nádhernou škálu těch různých barev a vychytávek na ty nechty. Takže rozhodně tohleto jsou moje topky, co se týče Essence, který používám, který mám vyzkoušený a který vám rozhodně můžu doporučit. Když tak mi dejte do komentářů vědět, jestli se vám tenhle typ videí líbí a samozřejmě, co třeba máte vy rádi od Essence, jestli jsme se na něčem shodli, já budu moc ráda. A pokud se vám videjko líbilo, určitě dejte like nebo odběr, pokud mě ještě neodebíráte a my se brzo uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně, ahojky!